Vyklíme celou postel, jdeme to do ty peří. Jo, vlastně to se teď nahrával, ne? Tak, aha, ty video to ne, tak to ne. Ty mohříš oči? Ne, počkej, můžu víš co? Protože já to nastavím na videu. Proto ne, to vypni. Jej, jo, bác! Kde je kače, kde je? Kde je? Kde je hračka? Mami, kde je hračka? Kde je hračka? Kde je, Lomku? No, kde je? Tam nám udělala bác. Počkej. Já bych o jich se číst. Na Lenka se ještě užiju, vem si ho teto. Vem si ho. Tak. Já budu číst Aličce. Říkámku. Tak, Aličko, my jsme říkali, že budeme číst, že? Tak, Aličko, s kterou my to máme rádi, tu knížečku, Ali? Kterou? Tuhle máme rádi? Tamhle? Jo, tu máme rádi, tak pojď. Pojď, ty moja. A to tu za to i. Pojď, ty moja, když to máš ráda. Pojď za babičko, tady si podsednout. Opla. Jo? Jo, za babičko, budeme pěkně. Číst. Budeme číst. No víš, že budeme číst. A i ta brýle. Tak, brýle potřebuješ? Jo. Ty myslím, nepotřebuješ brýle. Tak, nedávaj do pusinky, ty nejsi Leonek. Ty už máš zuby. Tak zlomíš tu cestu k tomu, k té součástce, která třeba, nevím, jak tam máš na hračkách, tlačítko nebo nějaký. Vypínáš nebo něco, tak to potom přestane fungovat. A když třeba zlomíme půlku toho, tak... Tak to přestane fungovat, to je jasné. To už se nedá spravit. Nepřestane. Nepřestane, protože... No, ale mi se zlomilo tahle krabička taková. No. A stejná. A tohle tam nebylo ani tyhle. No tak bylo tam něco jiné. A byly tam takové... tam jsou mnohem menší. Čtverečky. No, však, a byly tam čudlíky. No. Teď už se to dělá jinak všechno. A mně se ta krabička tohle zlomilo, kousek. No. A fungovalo to, ale bez toho, to se, ta cestička se mi nezlomila. Ale kecáš. Nekecáš. A toto je zase feritové jádro, ten kroužek, to je ferit, který se používá na třeba antenní přizpůsobení. A co říká tomu stromečkovi? Co tam říká? Co je na stromečku? Hruška. Tuhle čteme, Aličko, tuhle čteme. Co to tam roste na tom stromě? Hruštičky. A chlapeček říká. A opakuj po babičce. Řekni. Foukej, foukej. Řekni. Foukej, foukej. Větříčku. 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 Zhoď. Zhoď. Hruštičku. Hruštičku. Zhoď mi jednu. Hruštičku. Zhoď mi jednu. Hruštičku. Zhoď mi jednu. Hruštičku. Opakuj po babičce. Řekni zhoď. Mi jednu. Jednu nebo. Hruštičku. Jasně, hruštičku. A řekni teď po babičce. Zhoď mi jednu. Nebo. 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 Řekni Aličko. Jednu nebo dvě. Řekni jednu nebo dvě. Znáš ho jednu je. Nebo dvě. Budou. Řekni budou. Stejné jako já. Budou sladké. Obě dvě. Aličko, řekni to. Jedna, dvě, Honza jde. Ticho. No, tak řekni. Takže jedna, dvě, Honza jde. Řekni Aličko. Honza jde, ne se pýte mouky. Máma. Já jdu jet se budete dolky. Výborně. A Bordy říká, máma se, máma se raduje, že bude pek koláče. Koláče. V dolky, že? Leonku. V dolky. Leonku. A na břiško zase vyjde kolečko, no. Tobě. Leonku. Kdo volá? Ne, to byla SMSka. Tak, kterou si vybereme další? Aličko, kterou? Tady tuhle. Tak, řekni, když jsem šel z hub, z hub, ztratil jsem zub.
Našla ho.